Takže se musíme ptát lidí, jestli neviděli asi něco podezřelého. Já tu hru miluju, není na to, když nemusíš restartovat, když změníš grafické nastavení. To mě překvapilo, jsem čekal, že spoustu věcí bude potřeba měnit. Nebo pro spoustu věcí, když změním, bude potřeba restartovat hru a nic. Nebo jsem měl štěstí jenom. Jo, ale tady, když se rozhlížím, já se... 58, ale jinak 59, 57, 55, 58, 57. Prostě to je úplně bez problémů. Jako v rámci optimalizace to je v pohodě. A to streamuju ještě. Když nestreamuju, tak ta hra jde krásně. Jo, jenom mám takový problém, hele Jin, nazdár. Jsi zvrátila a splnila si ten úkol, že v noci tady asi nikdo nebude, co? V noci to bude asi prázdný tady. Riley, ticho buď. Takže tady počkáme. Do rána. Tohle, Milisha. Okay. Kam si tu ženskou vedeš? To je moje osobní stráž, ale... To už mě zachránila jednou. V duelu už mě zachránila. Je taková odpověď, co si to dovoluješ mi říkat, abych byla ticho. Města by mohly být živější, teda upřímně. Víc lidí by to chtělo. Je tu nějaký jako ruch, hluk, ale nikdo tu není. Hele, mám úkol od lisici. Ptali se tu cizinci nějaký divný otázky ohledně posádky. Sire, lidi drbají. Všichni okolo zde ví, že jste se ptala tyhle otázky. Jsi první, koho jsem se zeptal, ty Joudo. Tak dík, no. Třeba neděle. To je obchodník. Now I was talking to my nephew and he tells me that he bought some tools. Jo, mi říká o obchodě. Modern usual. No, tak to mi říká úplně to stejný. Ty mi pomůžeš? I haven't seen any spice, nor I want to. I'm just trying to sell my goods. Would you like to? Nope. Ježíš, pardon. Jsem se uklikl. Pojďme do hospody. Tam pravděpodobně budou lidi vědět víc asi. Jediné, co občas jako pociťuju, je třeba takový lak, jako že něco zmáčknete jako útok nebo nějakou akci a trvá to, než to ta hra zareaguje. To je tak asi všechno. Slečno. Dobrýník. Jsem si nevšiml toho rozparku minule. Počkej, nemáme nikoho, ok. No, nic. Dobrý, měj se, čau. Co, hele, lidičky, neviděli jste? Jo, to je krásný, úžasný. Chovej se přirozeně. Ptal se některý z účastníků turnaje na nějaký divný otázky? Všichni mi dávají úplně stejnou odpověď. Přitom já mám víceméně po každý jinou otázku.
Ha! Yeah, I've seen one like that around the... Ah, Warani. Asking all matter of outlandish questions. Middle-aged, normální hlava, to je dobrý vědět, jestli nemá třeba nafukovací nebo placatou, co já vím. Se na mě domluvili. Všichni jsou tam špioni. To je celá hospoda plná špionů. Středního věku s normální hlavou. Jo, ne, s vlasy. Aha, normálními. Okay. Normal head of hair. Jo, takhle. Okay, dobře. Tak, víc si toho nepamatuju. Víc mužů má vlasy, než nemá. To říkej jemu. Ale to další dílek do mozaiky. Detektiv Aldrich je na stopě dalšího případu. Hele, můžu, máš, hraješ na přání, nebo? Tak co? No, dobře ty. Ty vole, Assassin's Creed, ok. Hello, right? The spy has gotten around about your investigation. I expect the spy knows too and is making plans. Oh! Chce odejít? I did order someone talking to another merchant about such a thing. I remember him because he had this nasty looking sword by his side. The spy log updated. Takže je to špion s vlasy, normální středního věku. A má meč. To je divný pro člověka, který se účastní turnaje, že jo? Můžeš mi napsat vykřičník sere, okay. Takže... Není plešatej a má meč. Ha. Má meč, to bude něco ze středověku. To hnedka poznám. Hele, počkej. Right, the spy is, what is good about you? Jo, že chce opustit. Hele, kam jdeš, jsi špion, nejsi špion náhodou? No a když chce opustit, tak bude jako u brány, nebo co já vím. A stále nevedle těch dvou. To je asasin. Expert thug. Expert. Hele, plans to leave. Dobrý no, tak. Hey, what? Nortos Drobr. Tak jdeme ven asi, no. Jdeme asi ven. Oni jeden říkal u arény, že byl. Ale kde je aréna? No, někdo u arény, no, tak se půjdem zeptat tam asi. Jestli náhodou u arény nebude někdo s vlasama a mečem. Je to možný, že tam někoho najdeme, ale... Vůbec bych se tomu nedivil. Boha, tady nějak lidí najednou. Jo, počkej, ty jsi se mnou vlastně. Jsem se lekl. Hele, Jin, nevíš náhodou, kde je arena? Co je tohle? Nic. Co je tohle? Ježišmarja, to je prachu. OK. Zatím ten popis pasuje na mě. Já mám ale jitřenku z nějakého důvodu, i když jsem se vybavil dávno už tím mečem, takže... Pff,
To jsou banditi tady. Co se tady děje? By the way, take orders from no one else. Now get lost. OK. No, nemá problém. Jo, tady pašujou něco asi. OK. Je zajímavé, že jsem se vybavil už jinou zbraní, ale stále mám tohle. Můžu se tady podívat na inventář? Jo, já to mám. A já mám tady. To nemůžu mít? Proč to nemůžu mít? Nemůžu mít dvě? Ne? Ha, to je zvláštní. OK. Ale stejně mám tohle. What? Tak, teď mi řekněte, kde je aréna. Já když půjdu do arény přes jako to menu města, tak mě to hodí dovnitř do arény, ne? Nejspíš. Ale to já nechci. Jako docela životu je teda nakonec. Člověk by čekal, že bude nejvíc živo na trhu. Ale dobrý, no. Ty animace pěstních soubojů jsou stále stejně retardované, což je cute. Hledeš mudlo, no. Díky, snažím se. Dáš se vlevo, pak vpravo, furt rovně. OK, okay, pocit, že jdu v kruhu. Ale nejsem si tím úplně jistý. Pardon, dámo. To je jasné, hledáš špiona jednoho, tak si všichni ven, abys to měl snadnější. Abych vyhlásil nouzový stav a zákaz vycházení. Mapa asi neexistuje, že? Ty vole, počkej. M nic nedělá, tak asi ne. Dveře. No. Lordova hala. Hele, lorde, nevíš, kde je... Nevíš, kde ten špion je? Čili tak půjdeme to, půjdeme. Zkusíme tu arénu jako arénu. Zkusíme tam jít. Třeba nás to hodí před ní. Ježíš stráže, pardon. To opustíme. Uvidíme. Protože hledat takhle v tom městě tu arénu, to by bylo docela... Nevidíte to? Enter the arena, join the tournament, watch the tournament... OK, enter the arena. OK, to by šlo. A to má ještě podmeny, já myslím, že mi to rovnou hodí tam. Máš vlasy? Ne, jsi tournament master. OK, a já můžu jít dolů? Nemůžu. A můžu jít... Hele, možná můžu jít před arénu. To by šlo? To by možná šlo? Jít před arénu. Připoj se do turnaje. Počkej, hledáme špiona, nemůžu se připojit do turnaje, když hledám špiona. Hele, tady jsem byl? Tak jsem byl dobře, tady je arena. OK. Takže... Muž s vlasy a mečem. Jsi špion. Jsem Aldrich. A kdo jsi ty? Já jsem Talison, craftsman, working man, a lot of the other honest. Jsi špion. Hledám špiona. Viděl jsi někoho? Mluvím s mnoha lidmi. Samozřejmě jsem loajální lisice.
Kde to máš na SSD nebo na normál? Můj SSD je tak malej, že tam je 10 GB místa, hele, už jenom, takže to nemám na SSD. Na normálním disku to je. Pacient CZ84, vítej, díky za follow. Vždycky se koukám po špionech, ale nikoho jsem jako takového neviděl. Počkej, ale ty jsi špion. Tamhle, ten má taky meč a taky má vlasy. Jsi špion. Ne, počkej, to je moje. Daniria, to je moje. Je to je, aha. Počkej. Follow me. Budeme vás potřebovat, holky. Nějakýho... Nazar Ondro. Tak ho bude muset... Aldriku? Mám rychlou otázku? Je? Co je? Nic. Ok, tak asi nemám otázku. To není on. Hele, neviděli jste tady špiona někdo? Is making plans to leave. No tak asi vchod, ne, do toho města, tak musíme jít ke vchodu. Nebo k východu. Máte někdo meč a vlasy? Sám se přiznal, že mluví s hodně lidma? No to se přiznal, ale je to... formuje karavany. Lže? Myslíš, že lže? No a tam není jako možnost, jak ho nějakým způsobem to z něho vytřískat. Nejdřív ho zabij a pak se ptej. Naši. Honza Patera, vítej, díky za follow. Imeci, how can I help? No, ten dává úkoly. To není on. To nebude on, hele, ten dává úkoly. Může to být ženská a meč není vidět. Byl to muž. A to by bylo trošku záludný, kdyby mi řekli, že je to muž středního věku s vlasy a mečem a nakonec by to byla mladá žena bez meče. To by byla sviňárna. Zkusíme, jestli se dá jít ke vchodu. Protože jestli říkají, že se snaží opustit, tak bude, že jo, u východu z města. No já můžu jít teda malé do centra. Kurňa, furt lže, ale nelže. jak se dostanu tady? Good Keep, Arena, Tavern District. Já nechci tavern, tak center. Tak možná to mě to hodí, jo. Nazdar Dead Ghoste. Možná mi to hodí ke vchodu. Uvidíme. Ten load, jediný loading do města trvá jako relativně dlouho. Jinak ostatní jsou v pohodě. Jinak ostatní loadování je v pohodě. Ale tak musíš taky brát v potaz, že ty mý disky jsou... Že ty moje disky jsou docela už jako... Mají něco za sebou. Pár let. Tyjo, já budu jak Kadáfi za chvilku. Budu mít ženskou ochranku normálně. Hele, tady je... No vidíte, to je tady východ. Vchod. Hele, meč a má sekeru. To je skoro jako meč. A má vlasy, to bude ono. To mě zajímá. Aha, tak nic. Šejde. Holky, jdeme. Jdeme, holky. Říkám, tak pojďte. Meč má v pochvě, nebo do čeho se dává meč. Ty zprostňáku. Tamhle je týpek s mečem. To je jasný špion. A obchodník s koňma. Tak nic. Ach jo. Nemá vlasy. Má je schovaný. Co když tam má jenom takovou tu, takový ten drdol nějakej. Ne? Musíš přemýšlet chytře nad tím. Ostrůvek, no. Přesně.
kurňa, tak to jsme pěkně v háji, ten quest asi nesplníme. Hele, že ona nám dala nějaký nesplnitelný quest. To bude to děcko, je to to děcko. Hele, děcko, neviděl jsi špiona. Dar filthy ragamuffin. Na hry stylu GTA 5 Kingdom Come tak dávám na SSD, ale budu muset dokoupit nový, dva nový SSD. No, mně se na to SSD nic nevejde, protože to je starý, úplně super starý SSD 120 GB a volný je tam 11 GB nebo 10 GB nebo něco takového. Přijde, že se to liší každým dnem, občas 13, občas 14, občas 10, občas 12, ale víc tam není. Tak jako tady týpka normálně, hele, týpek, vlasy a meč. Ne, to je čapka. Ne, vlasy, nevím. Shop worker. Hele, mám nějaký otázky. Ty si fakt jenom tady děláš v obchodě, aha, okay, tak. To je možná jeho přestrojení. Co to je, čí to je obchod? Ok, to víš. Co se tady dělá? Ok, taky víš, tak nic. Tak jsi skutečně tady zaměstnaný. Další týpek s mečem. A, to je taky obchod. Hele, prkínka. Tady se nedá nikam jít. Co to je za úkol tohle? Zkus se dál ptát, třeba musíš nejdřív získat víc informací. A pak se spawne. No on to píše, že zdrhá, tak mi právě přišlo jako, že už mi to říká, hele bacha, chce ti zdrhnout, tak ho vyčíhni u východu, že jo. A je to možný, no, tak se zkusíme dál ptát, uvidíme, co se stane. Když tak to failneme, no, aspoň víme, jak to funguje. Hele, nevíte náhodou... pardon. OK. A máme z toho gotik ve starém táboře. Musíme najít nějaký lidi. Tady ty lidi by to mohli vědět. My jsme se neptali všech. A hele. Gossip, jasný. Plants to leave, jasný. Plants to leave, jasný. Tak. Ty jsi co? Ty jsi nějaký podezřelej. Right spy, plants to leave. Nemá meč. Není podezřelej. Slečno, zastavte se, musím vás povídat. Ne, taky. Pane, pane, důležitá otázka. Ne, okej. Okay. Jsme se nezeptali. Babi, nevíte náhodou... Jo, vy jste trošku mladší. Yes, at the tavern last time, cornered drunk and kept pressing him from the gatehouse. Ha, měl fousy. Okej. Okay. Dobrá, tak se musíme asi furt ptát, no. Yikes. Takže má vlasy a má fousy. A meč. Ale já nemám meč. Nikdo nic neví. Na tu dobu asi každý chlap, ale zjistí fakt ten popis sedí na tebe. Já to nebyl, já se přiznávám, já nejsem špion. Tahle animace těch částic je fakt divná, teda. Jo, tady jsou ty parchanti, ty lapkové, nebo co to je. Tady pašujou pašeraci. Hele, au. Vypadá jako, že tam byla neviditelná zeď. Tak super, no. Tak tohle, musím říct, je pěkně debilní quest.
To je ten. Jo. Než budeš mít do San Francisco, nese asi jo, no. Co zkusit se vrátit do taverny, tam jsem se zeptal všech? Nebo myslíš, že se tam mám jít zeptat jako... Že naše poslední clue bylo, že byl v taverně a ptal se lidí? Počkej, od koho jsme získali tu informaci, že byl v taverně? Od někoho před tou branou, ne? Takže nás to nahání jakoby k těm lidem na těch místech, asi. Tak zkusíme do té taverny teda. Bacha na čelo. U té ženské brány, no právě. A předtím ta nápověda byla, že se chystá uprchnout, že bude u brány. Asi. Takže... To zkusíme tady. Takhle dáme asi Vožrala. Ne, Vožrala byl ten, kterýho se ptal. On nebyl Vožralej, jo. Jo, to je ten, co vykupuje. Dobrá. OK, takže jakmile mám dostatek indicí, tak mi to napíše, kde ho mám najít. OK, tak to je taky trošku. Takže máme dostatek důkazů k identifikování špiona a ty kandidáti se pravděpodobně nacházejí nebo zdržují v uličkách s místními tady drsňáky, tvrdáky, bandity. Takže jo, takže ty jsou tam té uličce, kde jsme byli. OK, dobrá. Takže najít tři vodítka, pak vám to hodí do quest logu, kde to najdete, kde ho najdete a pak tam jdete. OK, já myslím, že ho vyloženě musíte fyzicky hledat. Je trošku otrava, že musíte projít třeba 5-10 lidí, než vám to dá to clue. Tu nápovědu. Možná ne ani, protože když teďka víme, že když mi to řekne, že se možná združuje tam, tak jdeme tam se zeptáme těch lidí, ty mi, jeden z nich má to vodítko nějaký, tak to je v pohodě asi. Dobrá. Ne, nedostaneš žádný pivo už. Už ho měl dost. Kde to bylo? Tady to bylo? Tady byly místní rváčové. Sherlock. Holmes, Sherlock Holmes. Akorát mi štve, proč mám tohle, když mám meč už. Hele, nazdar padouchové, jak se máte, jak se vede. Chci se jenom podívat, nevadí? Hele, takhle to tady chodí, příteli. Tohle je náš rajon. Okay. Ty mi nebudeš poroučet. A je. Holky, braňte mě. Holky, braňte mě. Jo, aha. Oni ho holky ho zmasakrovali a... To bylo všechno? Takže ty. Já se jenom chci podívat. Hele, od tebe příkazy neberu. OK. OK. What? Yeah, mate. We know you're in trouble. I'm just passing. What's going on here? Okay. And by the way, take your trip. Jasně. Now get lost. Huh? So. What the fuck? Co to je za úkol tohle? As I suppose someone might we might be able to help the person out, also we give him pressure. Okay. To jsou prostě pašeráci tady, že jo? No. A máte tady nějakýho týpka? Bolt kontr... Počkej, tak on je plešatej, ne, že má vlasy... What?
Jo, tak duel. Jo, tak ty chceš duel. Aha, tak jo, tak duel. What? Uletěl mu příčesek. Já myslím, že má být vlasatej a ne plešatej. To bylo, že pochopil. Jo, počkej, on myslel fakt jako... Hej, hej! Ha! Ah! Šmejde. Šmejde. Další den, další mrtvola. Duel? No duel. Ten film od Spielberga, ne? To je ten Taliesin the Miller. Ty vole, já ti snad zatleskám. Quest failed. What? Nevím. Co? Vyhrál si duel, ale zabil si nevinného. Tak on fakt měl vlasy asi. Tak to opravdu asi nebyl ten plešoun. What? To, to je za quest, ale...